Roudnice nad Labem aktivně řeší neustálý problém s nedostatkem bydlení a výstavbou nových bytů. Proto na posledním veřejném zasedání roudniční zastupitelé schválili dokument důležitý pro další urbanistický rozvoj území města. Město k dokumentu uspořádalo i veřejné setkání s občany. To proběhlo v hojné účasti ve středu 13. června v kulturním domě Říp. Zde máme jasné podněty toho, že je zájem budovat bytové domy nebo bydlení v Roudnici a veřejná infrastruktura, občanská vybavenost, sociální vybavenost, Roudnice neodpovídá tomu nárůstu. Ta odpovídá současnému stavu, ale neodpovídá případnému nárůstu bytu. V podstatě jsem uvítal to, že vlastně došlo dneska k tomu setkání a k této diskuzi. Byl bych mnohem radši, kdyby se to nejprve diskutovalo, pak to prvé se schválil nějaký prvotní dokument. Tady se to trošku převrátilo, to pořadí. Cílem dokumentu je získat od investorů, kteří chtějí v Roudnici nad Labem stavět nové byty a nebytové prostory, finanční příspěvek na veřejnou infrastrukturu města, kterou bude v souvislosti s tímto rozvojem nezbytné vybudovat nebo rozšířit. Město chce konečnou výši finančního příspěvku investora vypočítávat pomocí takzvaného koeficientu. V podstatě, když vlastně vy přinesete nějakou kvalitu pro město v rámci toho objektu, který vystavíte, tak vám bude přidělen koeficient, tak se vám vlastně snižuje ta částka, násobí se to třeba 0,7. I vzájemně se ty koeficienty mezi sebou vlastně prosnižují a pronásobí, takže vy skutečně se můžete dostat třeba z té částky 10 tisíc na částku kolem 2 tisíc, když vlastně splníte všechny ty příkladné body, které by bylo prostě žádoucí v tom městě dodržet. Občané města mohli na setkání diskutovat a znášet připomínky. Řeč přišla kromě samotné výstavby bytu i na zeleň, využití dešťové vody nebo samotné zasíťování pozemků. Ráda bych v připomínkách viděla upravený koeficient zeleně, a to nejenom tak, jak je v územním plánu. A pak by mě taky zajímalo, jak se bude pracovat s dešťovými vodami, zda budou dodržované zásady modrozelené infrastruktury, vegetační střechy, celkové mikroklimatické ochlazení nebo mikroklimatický vliv na novou lokalitu. A poslední připomínku jsem měla k novým sítím a ráda bych viděla, kdyby sítě byly ukládány do kolektorů, aby ty pozemky nebyly zasíťované, což vlastně do budoucna z hlediska vegetace znemožňuje jakýkoliv úpravy, rekonstrukce nebo vůbec ta péče je pak velmi náročná. Tak já si určitě myslím, že je dobře, že něco takového vůbec probíhá. Samozřejmě vždycky jako záleží na tom zájmu těch obyvatel, jestli se přijdou vůbec na to podívat, přijdou si to vyslechnout. I co vlastně říkal tady můj kolega, tak jako byl potěšený vlastně z té účasti, protože minulý vypadali vždycky tak, že skoro nikdo nepřišel, takže je vidět, že ty lidi si začínají opravdu víc zajímat, co se v tom městě děje, a já to jenom kvituju, že něco takového vůbec ze strany města probíhá. Podle plánu by developeři v Roudnici nad Labem v příštích 10 letech mohli vystavit až 1500 nových bytů.